Tak, já vyrážím dneska na další z těch velkých tracků, což by mělo být dneska 34 km. Je to tu ten track a začíná to krásně u toho mostu a jde se tím lesem tam někam dozadu přes hory. Takže let's go. Vypadá se dneska si poštrachám hodně vysoko. Tak tady to je místní vidra, akorát má trošku větší kamínky. A já jdu tam nahoru. Tadyhle to je asi jedna z nejhezčích chat na cestě, protože má krásnou terasu s výhledem do toho údolí. Pak je tady ještě nějaká pro turisty a potom je tady vodopád a my jdeme ještě furt nahoru. Běžím dolů, protože se začíná nějaká zít počasí, že sem táhnou mraky od moře, ale ty hory jsou tady furt úžasné. Tak já zatím jsem trošku před plánem a docela to stíhám v pohodě, tadyhle je další chata dole. A já potom lezu tady zase do mraku a chytě. Čekáme ještě jedna chata, kterou proběhnu a pak už tam budeme spát. Tak cesta tady pokračuje zase takovým tím mechovým lesem, nebo pralesem, nebo já nevím, co to je. A je tady hrozně vlhko. Tohle je Mackenzie Hut. A vybrali si hezké místečko. Je to tady v lese, takhle krásně u jezera. A tady všude nad náma jsou hory, pořádné hory, občas je tam sníh a tadyhle je moréna. Já jsem se teď dostal k nějakému vodopádu, který je vysoký 150 metrů, a to spíš kaskády.